A tím, že jsem měla ten belík, tak jsem mohla volně se procházet tím táborem. Jak jsme přijeli, tak byli, zvali nás, kdo by chtěl, že bude sněhorka 7 trpaslíků pro SSáky, že můžeme večer z našeho bloku na to jít. Tak dvě nebo tři děvčata jsme šli přece na to představení a to bylo něco hrozného. To bylo v Terezíně už nacvičeno. Rudka Galusová měla strašně krásný hlas, bylo tak 14 roku, zpívala sněhorku a trpaslíci to byli děti a oni zpívali hej ho, již trpaslíci jdou a takovým způsobem, jako by SS-akům dali najevo, že oni už jdou, že oni přece vyhrajou tu válku a SS-áci jim tleskali. Tam byly různé věci v tom bejdvebě, taky SS-áci, oni se nudili, tak hrali kopanou. Tak utvořilo se družstvo hráčů Kopané, hráli proti SS-ákům a jak potom odešel ten březnový transport, tak z těchto hráčů Kopané se staly blokové potom. No a tak ten druhý večer jsem šla právě na to představení se podívat a tam jsem potkala Epého. A on mě říkal, jestli bys chtěla, tak Freddy Hirsch se už po tobě ptal, mohla bys přejít na dětský blok, bydlet s těma maminkama, tam budeš v teple, a budeš nám pomáhat na dětském bloku ošetřovat malé děti. Tak já jsem řekla, že ano a udělala jsem to. Ani jsem se tatínka neptala, už jsem byla taková samostatná. Nevím historicky, jak to bylo, ale stalo se skutečnosti, že ten dětský blok existoval. A já jsem se první večer nastěhovala hned z kraje na Kavalec, kde byla vedoucí školky v Osvětimi a já se domnívám, ten blok byl velice veliký, že ti, kteří pracovali na druhém konci u těch dospívajících 15-letých a starších, nikdy nepřišli k nám, zase jak my jsme nepřišli k ním, to bylo tak veliké a tam bylo tolik těch dětí, že jsme opravdu o sobě příliš nevěděli. Ale každého znal Freddy Hirsch a Freddy Hirsch si vybral své opatrovnice, opatrovníky podle toho, jak je znal z Terezina. Musel to být naprosto čestní lidé, aby těm dětem neubrali z toho mála jídla, co měli, aby se poctivě o ty děti starali a na druhé straně vyzval z celého tábora všechny kapacity, profesory, profesorky, každého, kdo uměl přednášet třeba na vysoké škole a dobře věděl, že tento tábor asi nepřežije, aby ještě dal ze svého vědomí a ze svých zkušeností těm dětem to, co mohl. A profesoři přišli. A bez pomůcek učili matematiku, učili latinu a učili tak, jako by to byly jejich děti. A opravdu je nás velice málo, kteří jsme přežili. Ale přece ty vědomosti, které se nabyla v Osvětimi, ty mě umožnili, abych dokončila se svojí prýmou potom gymnázium v Olomouci. Jak jsem přišla tam, do dětského bloku, tak představená paní Věra, byla velice přísná paní, byla to vedoucí dobře vedené školky v Praze. Ona měla své požadavky, ona mě říkala, že bude jako zaměstnanec. Opatrovnice v tom mojím kroužku, jinak Lucka Brilova, seznámila nás spolu, to byla taková starší, 18-letá dívka už, a že má stejné požadavky jako v Praze. Zřejmě, výuka těch dětí, to znamená, oni se musí učit písničkám, oni musí být čisté umýty, oni musí mít čisté nechty, oni musí být učesaní, maminky přes den mají čas jim ty šaty spravovat a prat a děti se musí učit, co je domeček, byl učební plán a velice přísně mě s tím seznámila a ten dětský blok vypadal tak, jak všechny bloky v Osvětimi, dlouhý komín, ohniště na obou stranách. Na rozdíl od jiných bloků vzadu byly takové záchodky na vynášení, to muži nám odstranili, my jsme v noci nemuseli jít na ty strašné latriny. A v těch kavalcích bydleli maminky s těmi dětmi. To nejmladší dítě, které přežilo, mělo asi rok, to bylo překrásné dítě. Ono to spinkalo v kožišinovém pytli a ta maminka, taková 25-letá vzdělaná paní, pečovala o to. Všechny maminky dali nějaký ten piško, co měli, do čeho se jim to rozdrobilo a všecko. Přesto to dítě chytlo nějakou infekci a zemřelo. Já jsem myslela, nebo všichni mysleli, že ta maminka to nepřežije. Ale ona měla mladého muže, který přišel za ní a řekl, my oba dva to musíme přežít. Budeme mít další děti. My jim to radost neuděláme, když nám sebrali toto
naše milované dítě, že kvůli tomu umřeme, budeme mít další děti. A ty, když zůstaneš na tomto bloku, starej se o ostatní děti. A ona se stala matkou toho celého bloku.